LPS výlet na pláž. No, dneska docela svítí slunce, nechtěla bys jít na pláž, zlatíčko? No, asi jo. Tak jo, tak půjdeme za chvilku. Jen co... dělám prádlo. No fajn, dobré, zase doba. Jau. No to nebude doba, neboj se. Zatím se vyhřívej na sluníčku. Jo. Vyhřívat na sluníčko? Já? Říkat sluníčko. Ježiši, škoda to je. Ježiši Maria, to je nuda. Nevíte, co dělat? Ve volný den? Oh yeah. Sorry. Dejte mi malem posunu kamera. No, tam se něco blízká. Tak, chvilku vyčkejte. Kde zase je? Mami? Chvilku, počkám. No, že jsi tady. Jedeme. To já nemám zabaleno. Kufry už máme tam, poslala jsem je. Au. Teď se tady všechno pobouralo. Jedeme. Rodinný autobus. Už jsme tady. Ne, jenom jdeme kousek. Kousek popojdem. No, jdeme, počkat blbý směr. Ne, jinak. No, zkusím to zvládnout pravou rukou. La. Ty to celý pobouráš. Pardon, tady se něco pobouralo. Já budu první. Sálíčí nory nenávidím. Já bych vašet oběd, něco tady vyberu. Prolezu. Zaprčit. Pardon. Super. A to zář. Ježiši, táta a jeho šrouby. Nic tam nemáš, budeš mít vloženou. Au. A máma vždycky řekne, budeš tam mít mamřinu a najednou bum, krev. Nahoru? Pardon, docela jsem do kamery. No, teď vám ukážu můj pakaj. Mají hodiny, koukejte. Ty hodiny. Tady je moje taková tajná místnost. No, tady je zábavní pokoj, tady má takové 2 židle, tady na zdi jsou obojky, dřevěné kosti.
zavřu. No a tady mají rodiče ložnici. Tady bude televize brzo. Nebo snad brzo. To je svět. No a tady, když přejdeme nahoru, tady je balkón. Tady je takový polepený, pardon. Tady jsou takhle dveře. No a my tady vedle je můj táta, který pracuje. Nech mě pracovat. Ježišmarja. No a koukejte, dole zmáčknu čudlík. Počkejte. Tak, zmáčkla jsem, koukejte. Ze schodu je klutavka. Jauaj, to mě bolí. Když zmáčknu čudlík. No fajn, hotovo, koukejte. A normální schody, koukejte, to docela bolí. Au. No, tady máme můj oblíbený bazén. Tady jsou taky kytky, takový prostě schody, tady je deka moje, na který se hraju, a tady jsou otevřené dveře na chodbu. No a tady je ta chodba, jakoby to jsem si nepředstavila. No a tamhle máma vybírat, co bude mít k jídlu. Takže. Nie, pardon. Pardon. Omlouvám se. Počkejte chvilku. No fajn, dobře. Tak. Dobrý, nic. Takže, dívka, tady. To je nuda, Vláďa. Počkat, léto. Jo, vodička. Sorry, to jsem zkoušel dát mobil. Toto je celý náš. Počkejte chvilku. Toto je celý náš dům. Ještě chodbu s kolenem pryč. Toto je celý náš dům. Příští díl se jmenuje prostě jiná rodina to bude. Takhle.